Téma kvantová fyzika bude hodně neobvyklé. Představím vám mikrosvět, kde fungují pravidla jinak, než jak je chápeme v našem makrosvětě, tedy v reálném životě. Otevřete mysl novým informacím a připustíte skutečnost, že v tom, co vám dnes povím, mám prostě pravdu. Vlastně ne já, ale příroda a její zákony. Začněme ale po pořádku, tedy historií. Už od 17. století se fyzici přeli v chápání světelného záření. První skupina fyziků tvrdila, že se světlo chová jako vlnění. V tomto případě bylo možné chování světla popsat jako mechanické vlny na vodní hladině. Proti tomu však stála druhá skupina fyziků. V jejich pokusech světlo jasně prokazovalo chování spojené s částicemi. Po dlouhou dobu se tak vedly spory o to, jestli má světlo vlnovou nebo částicovou povahu. Uspokojivé, i když zpočátku nescela přijímané vysvětlení tohoto rozporu, přinesla až kvantová teorie. Jeden z hlavních zakladatelů, německý fyzik Max Planck, tvrdil, že výměna energie mezi světlem a látkou probíhá v jistých energetických dávkách, takzvaných kvantech. Proto neexistuje rozdíl mezi vlnou a částicí. Takže vlastně několik desítek roků se vlastně dohadovali úplně, ale úplně zbytečně. Každý objekt má tedy jak částicovou, tak i vlnovou povahu a závisí pouze na okolnostech, která z těchto dvou povah se více projeví. Planková myšlenka znamenala počátek zcela nového nahlížení na svět kolem nás a v průběhu následujících let se na rozvoji Plankovy kvantové teorie podíleli ti největší fyzikové počátku 20. století. V tu chvíli se otevřel zcela nový prostor k poznání podstaty našeho světa. Prostor, který předpovídá jevy, které zdánlivě odporují zdravému selskému rozumu. A i když se nám některé tyto jevy můžou zdát mírně řečeno podivné, dnes je nejen umíme ověřit v laboratoři, ale některé z nich umíme i využít pro praktické účely. A tím se dostáváme k solárním elektrárnám. Klíčem k pochopení jejich fungování je už zmiňovaná Plankova představa, že výměna energie mezi světlem a materiálem probíhá v jistých dávkách, kvantech. Když necháme dopadat na solární panel světelné záření, začnou elektrony v atomech solárního panelu pohlcovat energii dopadajícího světla. Tyto elektrony díky získané energii mohou přerušit vazby na jádra svých atomů a začít se volně pohybovat materiálu nebo z něj dokonce vyletět ven. Tomuto jevu se začalo říkat fotoelektrický jev nebo také fotoefekt. A Albert Einstein za jeho objasnění získal v roce 1921 Nobelovu cenu. Fotoefektem uvolněné elektrony začínají vytvářet elektrický proud a chovají se tedy jako zdroj elektrické energie. Tak, a teď přijde na řadu ta náročnější část. Ale nesnažte se, prosím vás, všechno za každou cenu pochopit. Prostě jen připustíte, že to prostě tak fakt je. Já to třeba prostě připouštím. Dvěma základními aspekty kvantové teorie jsou princip superpozice a princip nahodilosti. Oba principy si vysvětlíme na modelu elektronu. Náš elektron se může nacházet na mnoha různých místech, například v Ostravě, v Praze nebo v Blažovicích, to je u Brna. Může se také nacházet v mnoha různých kvantových stavech. Princip superpozice tedy znamená, že se elektron může nacházet na všech místech ve stejný okamžik a v současné kombinaci všech různých kvantových stavů. I přesto, že představa elektronu, který je zároveň v jeden okamžik na všech místech najednou, zdánlivě odporuje logice, jedná se o reálný jev, který už byl v laboratořích nesčetněkrát potvrzen. Ještě neobvyklejší pro naše racionální chápání bude, když se pokusíme polohu našeho elektronu zaměřit. Představme si, že se s pomyslnou lupou rozjedeme náš elektron hledat po republice. Podle principu nahodilosti ho vždy náhodně objevíme na jednom z jeho stanovišť. V ten okamžik, kdy jej najdeme, se jeho stav z původního sem na všech místech v jeden okamžik, Tedy superpozice změní na stav: jsem pouze v místě, kde jste mě našli. Tedy nahodilost. V kvantové fyzice totiž platí, že výsledek měření je náhodný a není možné jej předem určit. A zároveň měření samo o sobě ovlivní stav měřeného objektu. Nahodilost měření není pouze projevem neznalosti chování studovaného předmětu, ale neoddělitelnou součástí kvantového měření. Uf, jova teda makačka na šišku, co? Ale tím výčet podivností ze světa kvantové fyziky nekončí. Dalším nezvyklým jevem, který kvantová fyzika předpovídá, je tzv. kvantová provázanost. Tento jev si můžeme vysvětlit na příkladu se dvěma králíky a dvěma klobouky. V našem případě má tedy každý z králíků svůj klobouk, ale jak víme, ne na hlavě, ale v něm. Pokud jsou oba králíci kvantově provázáni, tak sdílí oba stejnou barvu. Předpokládejme dále, že naši králíci jsou na počátku ve stavu superpozice, to znamená všech těchto barev. Oba jsou bílí, oba jsou zrzaví a oba jsou černí. Vytáhneme-li z klobouku prvního králíka s cílem změřit jeho barvu, obdržíme náhodně jeden z možných výsledků. Bílá, zrzavá nebo černá. S jistotou však vždy zjistíme, že i druhý králík si zvolil stejnou barvu. Předem nemůžeme určit, jaký výsledek obdržíme. Můžeme si ale být jisti tím, že výsledek bude u obou stejný. To platí i v případě, že králíky v kloboucích převezeme na dvě od sebe jakkoliv vzdálená místa. Kvantová informatika. Příkladem využití kvantové fyziky může být například kvantové zpracování informace. Na rozdíl od klasické informatiky, kde je informace zapsána do nul a jedniček, nám princip kvantové superpozice umožní informaci zapsat pomocí nul, jedniček a jakékoliv superpozice těchto čísel. Získáme tím mnohem širší nástroj pro zápis, přenos a zpracování informace. A tak se v uplynulých desetiletích začal intenzivně rozvíjet výzkum v oblasti kvantového počítání. Dnes již víme, jak by takový kvantový počítač předčil ten klasický. Ale zatím jsou to ryze teoretické znalosti. Problém je totiž takový experimentálně kvantový počítač vytvořit. Součástky, ze kterých by se skládal, nazýváme kvantovými hradly. A jejich teoretický návrh a experimentální provedení je v současnosti jedním z aktuálních témat kvantové fyziky. A pokud kvantovou informaci zpracujeme kvantovým počítačem, určitě bychom ji pak rádi sdíleli prostřednictvím kvantové komunikační sítě. Tato síť může přinést zajímavé výhody, jako je například kvantová kryptografie. Kvantová kryptografie je dnes již komerčně dostupná metoda pro šifrování důvěrných zpráv. Na rozdíl od klasického šifrování, kde za bezpečností stojí pouhá víra v příliš velkou výpočetní náročnost dešifrace, se v kvantové kryptografii o bezpečnost starají přímo přírodní zákony. A ty zatím neporušil ani ten největší zločinec. Tak, a to je všechno. Teda všechno, co se do našeho nekvantového videa vešlo. Ale ony by ty naše nekvantové mozky více informací stejně nepobrali.